večer, milí diváci. Vítejte u další lekce německého jazyka. Alles Gute! Víte o tom, že řada vlivů může velice negativně působit na člověka? A člověk tím trpí? Ale to neznamená, že bychom to nemohli změnit. Víte, jak je pro lidskou pokožku škodlivý třeba takový holubý trus? No zvláště, když se delší dobu nemijete, může působit jako žíravina. My vám však dnes ukážeme prostředek, který vás stoprocentně ochrání. A uvidíte sami, že i po dlouhém působení, i kdyby padali lejna s hákenkrajcema, bude vaše pokožka ošetřená naším ochráncem bez jediné stopy. Napřed si ale prosvištíme některá slovíčka. Die Menschheit. Lidstvo. Die Menschheit. Lidstvo. Der Protektor. Ochránce, příznivec. Der Protektor. Ochránce, příznivec. Die Figurantin. Figurantka. Die Figurantin. Figurantka. Gib ihr Gott den Nachruhm. Dej pámbu věčnou slávu. A nyní si propereme celé věty. Obyčejný člověk, tak jak je stvořen, je nedokonalý. A abychom s tím něco udělali, je tu náš Karl! Hallo, liebe Zuschauer! Der Taubendreck, die Sonne und das Winter. Holubí trus, slunce a zima. To je vždy problém pro lidskou pokožku. Aber dafür haben wir Reinhard Sonnenreichsprotektor. Reinhardu sluneční říjský protektor. Ale to snad není všechno, Karl. Víme, jak je pro lidskou pokožku nebezpečné sluneční záření. Dokáže váš protektor ochránit? Ja, wie sagen wir bei uns in Braunschweig. Udělejme si takový malý pokus na lidech. Auf diese Figurantin haben wir, na této figurance jsme natřeli levou polovinu těla naším protektorem, zatímco pravá polovina těla zůstala neošetřena. A jistě nyní chcete, Karl, abychom obě dvě poloviny figurantky opálili horským sluníčkem a uvidíme, co to udělá. Genau, Egon, genau. Sehen Sie, liebe Zuschauer, že po sloupnutí klebrbandu, tedy lepicí pásky, je tato polovina lidského těla zcela protektorem ochráněna, zatímco die zweite Hälfte, druhá polovina, je tak trochu připečená. Je to neuvěřitelné, jak vás protektor ochrání. Odevzdejte se nám, nic se vám nestane. Že nám nepraskne, když jsme delší dobu vystaveni mrazu a větru. Gute Frage, Egon. Uděláme si opět takový malý pokus na člověku. Tak už začněte, Karl. Jsme všichni nedočkaví. Auf unsere Figurantin lassen wir jetzt Eis, Frost und Wind los. Na naši figurantku pustíme led, mraz a vítr. A uvidíte, jaký náš protektor ochrání. No to je senzace! Polovina těla je stále bez jakéhokoliv poškození! Na já! Odevzdejte se nám a nic se vám nestane! Ale to jistě není všechno, nenapínejte nás, Karl! Also, ich hab die Säure da! To je kyselina! Podívejte se, jak je silná! Chodím minci! Naší figurance to zřejmě bude trochu nepříjemné, ale my náš pořad nemůžeme přerušit! Ne, ne! Já teď polí obě polofiny těla touto kyselinou. Ale Karl, to přeci nemůžeme. Aba, wir sind doch Wissenschaftler, my jsme vědci a ti mohou. A to je jiná. Oh, toto stříká. Zázrak. Naše polovina je opět netknutá. Jak říkali staří Nýblunkové, pokrok nesastaví. A co se ještě dnes dozvíme, Karle? Na já, uděláme si ještě jeden takový malý pokus. Poslední? Úplně poslední. Já teď nalijím na tělo hošlafinu a zapálím. Ale Karle, to snad nezadržte. Chajne angst. Žádný strach. Protektor ochrání nadšenou polovinu těla a mírnik z dýrnic. Aha, jako by se nechumelilo. Ah!
úžasné, neuvěřitelné, šarmantní, jak je protektorem ošetřená polovina čistá a bílá. Unser Reinhard Sonnenreichs Protektor udrží vaši pokožku za každých okolností čistě bílou. A to si zaslouží potlesk, vážení diváci. Dejte nám hned telefonní číslo na svoji tchýni. Odevzdejte nám ji. Nic se jí nestane. Vidíte, přátelé, jak věda dokáže křehkého člověka ochránit před krutou přírodou. Ale chce to fištron a na člověčí odvahu. Aha, nebýt cimpelich. Příští lekce se bude nazývat. Kdo chce zapalovat, musí sám hořet. Těšíme se na vás. Při příští lekci německého jazyka. Alles Gute! A na závěr ještě hezkou písničku. A co jste hasiči, co jste dělali, a že jste nám tu figu, figurantku zhořet nechali. A že jste nám tu figu, figurantku zhořet nechali. Jdu ale. Zhořet nechali.